Dobrý večer, vážení a milí posluchači. Vítám vás u komentovaných zpráv. Dnes máme neděli 23. února 2020 a vedle mě sedí Vladimír Kapal, se kterým jsem se již delší dobu neviděla. Dobrý večer. Dobrý večer. Já tě tady vítám, Vladimír. Tak po dlouhé době. Takže, vážení a milí posluchači, dneska trošku uděláme změnu a nebudem se hned věnovat českým nebo české kotlině, ale podíváme se do Itálie, a to v souvislosti s koronavirem. Jsme s Monikou Piloni ve spojení, takže průběžně sem dodává informace, ale od té doby, co jsme spolu mluvili, se situace ještě dále zhoršila a mám tady zprávu z novinek. Část Itálie zavírá školy, ruší všechny akce. Opatření postihnou 15 milionů lidí. Lombardie a Benátsko na severu Itálie zavřou na týden školy a zruší všechny veřejné akce, včetně sportovních utkání. Důvodem je rostoucí počet případů nákazy koronavirem. V zemi je potvrzeno 150 případů. 3 lidé už zemřeli. Ze 132 nakažených je 129 v nemocnici, 620 na jednotce intenzivní péče. Úřady podle listu Hlá republika zcela uzavřely 11 obcí, v nichž se nákaza objevila. Na silnicích vedoucích do a z těchto obcí hlídkují policisté. Celkem se tato karanténa týká 50 tisíc lidí. Podle agentury ANSA je možné do uzavřených obcí vjet, ovšem dotyční musí počítat s tím, že už se nebudou, že je nebudou moci opustit. V Lombardii a Benátsku guvernéři nařídili uzavřít všechny školy od mateřských až po univerzity. Je zakázáno pořádání jakýchkoliv kulturních, sportovních či zábavních akcí, včetně těch soukromých. Hrát nebude ani milánská opera La Scala. V Lombardii žije asi 10 milionů lidí, v Benátsku 5. A Benátky ruší kvůli koronaviru karneval v Itálii. Je v domácí karanténě přes 50 tisíc lidí, jak jsem říkala. V Lombardii je 112 potvrzených případů nákazy. V Benátsku 24. V sobotu nemoci podlehli 2 lidé. Oba byli starší 70 let. V neděli zemřela pacientka v nemocnici ve městě Crema. Podle listu La Repubblica šlo o onkologickou pacientku. A podíváme se ještě dál. A to už je z této zprávy všechno, Vladimíre. Co ty na to říkáš, jak se to šíří poměrně teda velice rychle v Itálii? Nicméně ta nákaza je skutečně už po celém světě. Jak jsem se dívala, v Americe je několik případů, a na Blízkém východě, v Evropě, ve Španělsku, v Německu, ve Francii, v Anglii, v Itálii. Prostě se to velice rychle šíří. Co ty k tomu můžeš okomentovat? V první řadě musím přiznat, že jsem se zpočátku, když se to objevilo ve sdělovacích prostředcích, tak jsem se hrubě mýlil. Já jsem totiž předpokládal, že se opět jedná jen o nafouknutou bublinou s několika málo desítkami nakažených, jako to bylo v případě MERS nebo SARS, prasečí chřipky a podobně. A že to je jenom kvůli lobby lékařských firem vyrábějících léky. Bohužel tento virus se ukázal být jako velmi nebezpečný, velmi virulentní. A já jsem četl několik konspirativních informací o tom, že to bylo stejně jako ostatní ty viry laboratorně vyzkoumány, jo, že vznikly v laboratořích. A dokonce jsem četl článek o tom, bylo to podložené i fakty a odkazy na kanadský tisk, že se tento virus měl v podstatě vyrábět v laboratoři pro biologickou válku v Kanadě, kde pracovali manželé čínského původu. Ta žena, ty jména na mě nechtějte, já si nepamatuju, ta žena ale byla významnou výzkumnicí, vědkyní, protože by to byla ona, která
která přišla na to, jak se má vyrábět lék na ebolu. A tito lidé se dozvěděli, že tento virus měl být především vyroben tak, aby infikoval lidi z DNA asijských obyvatel proti Číňanům. A samozřejmě jako Číňani, i když žili v Kanadě, to zřejmě nenechali si to pro sebe a od té doby o nich nikdo nikde neslyšel. Další takový příběh je, že těsně před vypuknutím epidemie koronaviru byla nějaká kulturní akce právě kanadských a amerických studentů, včetně jejich doprovodů, o kterých nikdo nic neví. A je zajímavé, že byli ve Wuhanu a po jejich odjezdu za několik dní tento koronavirus vypukl. Pisatel, který tam psal, tak uváděl, že se mu zdá nepravděpodobné, že by to opravdu vzniklo přirozenou cestou, protože ti netopíři, které tam pro ní prej jedí, tak ty v zimě hibernují, nelítají, tudíž se ani neloví, jsou schovaní. Pak to bylo vyskoumáno, že by to mohli působit afričtí luskouni, kteří patří k pochoutkám, ale těch luskounů se tam dovezlo podle nějakých informací hrozně málo, takže je to všechno podivné. Nicméně tento virus je úplně jiný ražení nebo jiného ražení, nežli byly ty viry předešlé, SARS, MERS, prasečí chřipka a tak dále, protože je opravdu virusem zabijákem. A já se obávám, že vzhledem k tomu, že ten svět je dneska globalizován, že se tady vozí z jedné strany Evropy na druhou stranu Evropu neustále potraviny sem a tam, dováží se zboží nebo materiál do Číny, z Číny se komponenty na auta vozí do evropských a amerických automobilek a tak a do dalších firm, tak se obávám, že v případě, že už to proniklo až na sever Itálie, Soňo. No ano, na severu Itálie. Je to jenom malý kousek přes Rakousko. A je to tady. Tak samozřejmě, že jsme hodně blízko. Já jenom k tomu chci říct tolik, že těch konspirací samozřejmě je spousta. V každém případě jsme ve válce hybridní a biologická válka, která by mohla být součástí takové hybridní války, je samozřejmě z pohledu nepřítele, nebo je přímo ideální, protože se nikdy nedá nikomu dokázat, že to ten a ten vybombardoval a podobně, takže je to takové záludné. Na druhé straně viry mutují a nikdy se nedá říct, že to nebyla skutečně náhoda. O tom, že se to šíří samozřejmě v globalizovaném světě, se to šíří mnohem rychleji a my tady čteme o případech, které jsou evidované. Těch neevidovaných, kdy někdo tím projde tou nemocí a ani se neví, že to je právě tady ten COVID-19, tedy koronavir, tak to zřejmě asi k takovým případům bude docházet taky. Další věc je informace, kterou jsem ohledně evakuace z toho čínského města Wuhanu dostala, nebo jsme si mohli přečíst, kdy se evakuovali lidé zpět do svých zemí, tak byla velice zajímavá právě u Ukrajiny, kde skutečně se lidé projevili tak, že ty své spoluobčany nechtěli vůbec přijmout, že tam byly stávky, dokonce vyhrožovali, že je upálí. Dokonce tam bylo asi 26 lidí zadržených právě kvůli svému nepřátelskému postoji vůči spoluobčanům, kteří byli evakuováni z Wuhanu.
a kdy vláda měla velké problémy vůbec přistát tím letadlem, protože lidé pořádali i třeba veřejné modlitby proti tomu, aby tam to letadlo přistálo. Takže takovéhle situace. Samozřejmě v té Itálii je to velké neštěstí a jak se říkal, je Itálie k nám hodně blízko, létají letadla. My ještě u tady toho problému zůstaneme u koronaviru. K tomu, než se pustíš do další informace k té Ukrajině. Tam opravdu si ukrajinská vláda nedovolila přistát a převést do karantény ty cestující v tom ukrajinském letadle v Kyjevě, protože tam to bylo ohromné masové protesty. Ani ve Lvově. Nakonec to letadlo, podle informací, které si platí, nevím, ale četl jsem, že přistálo v Charkově. A byli převezeni do nějakého uzavřeného nemocničního zařízení. Další věc je, že v té Itálii zemřeli lidé, kteří měli výrazně oslabenou imunitu. To znamená, a zase teď se odvolávám na české epidemiologi, kteří tvrdí, že ten koronavir, COVID-19, takže je virulentní asi tak jako naše běžná chřipka, která zabije jenom v České republice přes 2600 lidí ročně a jsou to především lidé staří a nemocní, u kterých je ta imunita oslabená. I v té Itálie zemřeli dva starší lidé. Ta třetí paní byla onkologicky nemocná. To znamená také tam při těch onkologických onemocněních se ta imunita zničí tím ozařováním a tou chemoterapií v podstatě. A tam ty předešlí dva lidé, to byli 78letý pán a u toho třetího nevím, taky starší, psali přes 70 let. Takže my bychom se měli bát všichni, kteří jsme staršího věku. Ještě problém je ten, že oni vlastně nevědí, jestli se ta nemoc nešíří i u lidí, kteří už byli vyléčeni, protože i stopově našli ty stopy toho koronaviru vlastně v moči ve stolici. Takže To je důležité, co si řekla, protože jsem četl, že by se to dostává se to do kanalizace. Ano. A s tou kanalizací by se ten virus mohl dostávat a šířit mezi lidi. Tak je to opravdu, jestli to je udržovat uměle vytvořený, a já jsem tomu velice nakloněn, že to je uměle vytvořený, protože já si neumím představit, že by se z ničeho nic po stovkách tisíc let existence lidstva objevil najednou nový virus. Jo, to se vždycky byli tady byli a ty nám zmutovali a tohle je něco úplně jiného. Takže je velice potřebné, aby lidé, kteří nás posloucháte, tak abyste se na to připravili, protože nedej bože dodržovali hygienu. Za prvé, ale nedej bože, aby k nám ten koronavirus přišel tak jako do té Itálie, protože by se zavřely obchody. Tam se mluvilo o všech školských zařízeních, obchody, a tak dále. Bary, školy, obchody, divadla, všechno. I proto my tady o tom takhle mluvíme, vážení milí posluchači, protože je potřeba se nad tím zamyslet. My starší jsme zažili dobu, kdy po válečných letech sice jsme byli děti, ale pamatujeme si, že rodiče zcela instinktivně v takových kritických situacích, jako třeba byl rok 56, nebezpečí vzniku války v Maďarsku a podobné situace, ti naši rodiče reagovali tak, že si udělali nějaké zásoby. Zatímco v Německu Merklová své občany upozorňovala na to, že by měli mít aspoň 14-denní zásoby doma, tak u nás nic takového nikde neuslyšíte. Takže my nechceme vyvolávat žádnou paniku, ale přece jenom si udělejte nějaké zásoby, aspoň na těch 14 dní, abyste měli jistotu, že v případě, kdyby došlo k nějaké karanténě a musely být obchody zavřené,
abyste měli z čeho existovat, co jíst. Tak myslím, že to je docela dost podstatná věc, která by se měla zmínit a lidé by si v předstihu měli vytvořit právě takovou rezervu. A já jenom připomenu moji vlastní zkušenost z 21. srpna 68, protože odpoledne, když jsem se vrátil z Prahy, tak v tom městě Brandýse byly před všemi obchody fronty, jak lidi nakupovali zásoby. Byla fronta i před lékárnou, kde se stály fronty, tam jsem sám musel potom jít stát, protože se stál fronta na Sunar, my jsme měli půlletou holku, dceru v té době. Půlroční, no, tak jsem tam musel čekat frontu na Sunar a ti lidé převážně, kteří zažili tu válku, tak věděli, že si ty zásoby musí nadělat. A v dnešní době ti mladí na to vůbec neuvažujou a když jsem se ptal, teda když jsem četl, že se ptali ve Spojených státech těch takových těch sluníčkářů amerických, kteří propagují vegetariánství a odmítají maso, tak když se jí ptali, a jestli pak víte, kde roste soja, kde roste to... No přeci se to roste to v obchodě. V supermarketu. Mají to v supermarketech. A to je přesně ono. Takže prosím vás, opravdu si udělejte ty zásoby. Já nechci strašit, ale stejně tak, jak jsem se mýlil při začátku, když jsem tvrdil, že to je nafouknutá bublina jenom tím farmaceutickým lobby, tak teď nechci dělat paniku, že se tady stane ta karanténa u nás, nicméně vyloučit se to nedá. No já jsem právě zmiňovala teda tu Angelu Merkelovou, která o tom mluvila, to už je asi tak, já nevím, 2 roky, to jsme to zaslechli. A právě proto se i odvolávám na to, že rozumný politik nebo vůdce upozorní své občany na to, co by měli dělat. Tady je ticho po pěšině, protože tam sedí samí panáci, kteří si myslí, že asi když bude karanténa, že si sjedou do Mekáče nebo do nějaký super restaurace a pro ně tam extra budou vařit. Takže ty jsou nereální, žijou někde na obláčku. Tak Angela Merkelová to říkala zhruba před 2 lety, ne kvůli nějaké karanténě, kvůli nějakému zdravotnímu problému. To já nedávám to do souvislosti. V podstatě tehdy byla šíleně vyhrocená situace mezi NATO, Spojenými státy a Ruskem, takže Angela Merkelová varovala a nabádala, aby lidi si na 14 dní udělali zásoby v případě eventuálního vzniku horké války. No dobře, tak samozřejmě, že to byla jiná situace. A já jsem to zmiňovala proto, protože je moudré, aby se lidé nad tímto zamysleli. My stále zůstáváme teda u koronaviru a v souvislosti s tím, jak Babiš říkal, že nebude posílat žádnou pomoc a podobně, tak je tady zpráva, že z Vídně v neděli, tedy dnes odstartovalo rakouské letadlo s nákladem české humanitární pomoci, které připraví do Číny 25 tun zdravotnického materiálu určeného pro boj s epidemií způsobenou novým typem koronaviru. Na Twitteru o tom informoval ministr zahraničí Tomáš Petříček. Vyslání oficiální české pomoci schválila počátkem února vláda. Celkem 4,5 tuny materiálu do speciálu, jehož vyslání spolufinancuje Evropská unie, poskytla česká vláda letadlo mířící přímo do epicentra epidemie v čínském Wuhanu. Veze i humanitární pomoc poskytnutou Rakouskem, Maďarskem a Slovinskem. Náklad tvoří zejména ochranné pomůcky jako roušky, rukavice a obleky a dezinfekční prostředky, uvedla dnes Evropská unie. Musíme pracovat zároveň na všech frontách, abychom epidemii zvládli. Poslední případy v Evropě ukazují, že mezinárodní spolupráce je pro zastavení šíření viru a ochranu evropských občanů klíčová. Chci proto poděkovat Rakousku, Česku, Maďarsku a Slovinsku za to, že toto vybavení poskytli, uvedl slovinský eurokomisař pro řešení krizí Janez Lenarčič na přelomu února a března. By pak měl do Číny zamířit z Prahy český armádní speciál s humanitární pomocí od českých měst, krajů, firem či Pražského hradu. Nemoci COVID-19 způsobené novým koronavirem podlehlo pevninské Číně již celkem 2442
lidí. Během soboty jich zemřelo dalších 97. Celkově se novým koronavirem nakazilo v Číně už 76 936 osob, přičemž 1084 z nich nahlásila čínská provincie Hubei. Nemoc už pronikla celkem do 29 zemí světa. Celkový počet infikovaných překročil 78 tisíc. Takže to opravdu není žádná legrace. A já jenom chci dodat jednu věc. Já jsem taky četl, že zemřel ošetřující lékař, čínský ošetřující lékař, který měl na starosti ty první nemocné koronavirem a zemřel na nákazu koronavirem i přesto, že měl ten roušku, oblek, rukavice a přesto se o to nakazil. Od toho, jo, tímto virem nakazil. Takže ono tady je otázka, zdali vůbec ty roušky ten virus dokáží zachytit a eliminovat. No, já ještě k té Itálii chci říct, že přesto, že mají takovéhle problémy, tak tam neustále probíhá vyloďování a lifrování migrantů nelegálních na italský kontinent. A všechny posluchače, které to zajímá, tak chci jim jenom říct, že ve středu od 19 do 20 bude ve vysílání živě Monika Piloni s úplně nejnovějšími informacemi, jak co se týká koronaviru a epidemie, která tam může vypuknout, tak i právě dění kolem Salviniho a vůbec veškerých informacích novinek, které budou aktuální ve středu. Je zajímavé, že jsem se nikde, a čteme to samozřejmě pečlivě, ty informace sbíráme, tak jsem se nikdy nedočetl, že by tímto koronavirem byl postižen nějaký migrant. Buď se to tutlá, protože oni přijíždějí, i teď přijíždějí bez jakékoliv lékařského vyšetření, pustějí se mezi normální lidi. Víš to, ty jsi četla někde, že by to postihlo nějakého migranta? Ti zdravotníci, kteří je přijímají na tu opevněnu, tak jsou všichni právě v podobných oblecích, jako mají zdravotníci ve Wuhanu, aby se nenakazili. Tam zatím byly jiné nemoci, nicméně já jsem zmiňovala tady případy, které jsou registrované. A samozřejmě, že tady velké nebezpečí toho, že se ta nákaza přinese i do těchto komunit, které jsou vlastně, to je určité společenství, oni nejsou jednotlivě někde ubytováni, ale je to celé společenství, kde se ta nemoc může šířit skutečně velice rychle, zvláště k hygienickým návykům, které právě ti migranti mají, to znamená, to jsou nulové návyky. Tam se jedná ještě o další věc. Tato skupina lidí je naprosto, na rozdíl od všech Evropanů, naprosto nekontrolovatelná. Žádný stát v Evropě si nedovolí, ani Česká republika, si nedovolí omezit svobodu těchto lidí, protože by byla okamžitě i přes nebezpečí koronaviru naštěna z rasismu, z xenofobie, já nevím z čeho ještě. Takže tato skupina lidí se bude pohybovat bez jakéhokoliv omezení. No samozřejmě to má být skupina lidí, která má nahradit vlastně současnou populaci evropskou, tak je to naprogramováno. Ti přijíždějí právě z toho důvodu, aby tady ovládli Evropu. A jak se dívá na to, že Itálie má právě případy migrantů, s kterými si již neví rady. Jak se na to dívá třeba premiér Babiš? Podíváme se na zprávu, jak se vyjádřil k tomu, že Conte chce, tedy premiér italský chce i některé ty migranty, aby přesunout do zemí, kde by si je měli zodpovědně jak si ubytovat a postarat se o ně, protože oni si s ním už sami nevědí rady. Itálie chce, aby i Česko přijalo uprchlíky. Babiš poslal ostrou reakci. Česká republika nebude přijímat žádné migranty, uvedl to dnes premiér Andrej Babiš. S tím, že jde o cestu do pekel, reagoval tak na žádost Itálie, která chce, aby všechny evropské země, včetně Česka, přijali migranty. Babiš trvá na tom, že
Přijímání migrantů se má řídit principem dobrovolnosti o pomoc při rozdělení 450 lidí, kteří uvízli na moři, požádal státy Evropské unie italský premiér Giuseppe Conte. Podle Babiše Evropa musí vyslat signál, že nelegální migrace je nepřípustná a přijímání dalších lidí problém jen zhoršuje. Naše země žádné migranty přijímat nebude. Na Evropské radě jsme pro relokaci prosadili princip dobrovolnosti a toho se budeme držet, uvedl Babiš v textové zprávě pro ČTK. Přijímat lidi není žádné řešení, naopak to ještě zvětšuje problém, který v Evropě máme, dodal předseda vlády. Přibližně 450 lidí bylo na palubě rybářské lidi, odkud je převzala plavidla unijní agentury Frontex a italské finanční stráže. Premiér Conte se pak obrátil na Evropskou unii, aby situaci pomohla vyřešit. Babiš ČTK řekl, že kopii dopisu, který Conte adresoval předsedovi Evropské rady Donaldu Tuskovi a Evropské komisi Jeanu Claudeovi Junckerovi, dostali představitelé všech členských států. Na Conteho žádost již reagovala Malta a Francie, které přislíbily, že přijmou po 50 lidech. Takový přístup je cesta do pekel, jen motivuje pašeráky a zvyšuje jejich příjmy. Naše země žádné migranty přijímat nebude. Na Evropské radě jsme pro relokaci prosadili princip dobrovolnosti a toho se budeme držet, napsal Andrej Babiš na Twitteru. Minister zahraničí Jan Hamáček uvedl, že Česko může Itálii pomoci jinak. Nabízí experty a policisty a je připraveno se zapojit do operace pod vedením Itálie na severu Libie. O pomoc při rozdělení migrantů požádal státy Eura, italský premiér Giuseppe Conte. A teď reakce Vojtěcha Filipa, předseda KSČM. Vojtěch Filip soudí, že Česká republika se už v minulosti přesvědčila o tom, že je pro uprchlíky jen přestupní stanicí. Je třeba pomoci zemím, odkud pocházejí, zbavit je hladu, agresí a válek. V mnoha případech se jedná o ekonomické migranty. Na pomoci se musí shodnout světové mocnosti a členské státy Evropské unie, dodal Filip. Takže to je celá zpráva. Vladimíre, prosím, máš je prostor. Chválihodné, že se proti přijímání migrantů staví Andrej Babiš. Na druhou stranu si musíme uvědomit, kolik už jich tady máme, aniž by se o tom někde řeklo. Já to vidím už jenom podle vašich zpráv, které mi posíláte, a to je s tím, jak rostou kebabárny po celé naší republice. A ty kebabárny neprovozují čeští lidé, ty provozují Arabové, muslimové. Takže tady vidíme, kolik tady už je. A ti tady nejsou nelegálně, ti, kteří to provozují. Ti, kteří to provozují, tak si už tady dokonce mohou pronajímat obchody, to znamená mít živnosti, tak jsou tady zlegalizovaní. No jasně, ta chobotnice už je tady nastrčená, ano. A samozřejmě bude na sebe navazovat všechny vyznámé, příbuzné, vytvářet jim tady podmínky pro to, aby se tady mohli usadit a aby tady mohli šířit islám. Dokonce tak asi o tom to je. Dokonce oni mají peníze, které nejsou z těch obchodů, protože to je všechno jenom na oko. Oni tady mají, to je předvoj, a oni tady mají vytipovat města a místa, kde by se jim nejvíc líbilo. A dokonce arabské komunity bohaté, Katařané a podobně, skupují v Česku nemovitosti a pozemky. Samozřejmě. A tady je vidět ta česká malost. Pro pár jidášových stříbrných si ti majitelé nechají zaplatit a natáhají sem své vlastní vrahy. Protože nic jiného nebude potom dopadat, tak jak to je v západní Evropě, kde muslimové už v podstatě vládnou. Je to o tom sobectví, který v lidech je, a lidé udělají, jak se říkal, pro těch 30 stříbrných cokoliv. A je to také proto, že nemají v sobě žádnou morálku, nepřemýšlí nad tím, že si podkopávají vlastně, nebo vykopávají svůj hrob, a protože ztratili Boha. Podíváme se na další zprávu.
Zánik evropské civilizace a zbídačení svých občanů, Robejšek promluvil, oč opravdu jde ve sporech o rozpočet Evropské unie. Jak jsem říkala, Evropská unie je zmetek, který nedokáže vyřešit nic. To jsou lidi, kteří si tam akorát mluví do svého ovaru a neřeší nic. A pokud něco my tady se nás dotkne, tak jsou to třeba zakřivené banány a podobné nesmysly, kdy nařízení o 2000 stran pojednává o takovýchto hloupostech. Podíváme se na to, že v současné době Evropská unie neodsouhlasila rozpočet. A o tom píše právě pan Robejšek. Český politolog, ekonom, komentátor a publicista Petr Robejšek se na svém účtu na Facebooku vyslovil k současnému stavu dnešní Evropské unie a okomentoval také to, jak dopadl summit o víceletém rozpočtu Evropské unie. Robejšek ve svém komentáři na sociální síti uvádí, že ani tahle babylonská věž nebude dostavěna, zmiňuje se přitom o svém pohledu na Evropskou unii. Cituji, v průběhu posledních let se Evropská unie stále více podobá Radě vzájemné hospodářské pomoci neblahé paměti. Hlavní nástroj k vládě Moskvy byly ruské tanky. Evropská unie spolek, který chtěl být pravým opakem, v posledních dekádách ale ztratil smysl, cíl a akceschopnost. Zajistit poslušnost jeho členů mají peníze. Jejich pomocí chce západoevropská politická kasta donutit svobodomyslné a sebevědomé společnosti ve středu Evropy v čele s Polskem a Maďarskem, aby připustili zánik evropské civilizace a zbídačení svých občanů, míní a naráží tak na mimořádný summit Evropské unie o novém víceletém rozpočtu. Uvádí také, že se mu líbilo, jak cíl rozpočtových vyjednávání v Bruselu přesně popsal komentátor německého rádia Deutsche Welle. Následně citoval jeho slova, nový rozpočet je potřeba využít k tomu, aby ukáznil Maďarsko a Polsko. Tuhle šanci ale šéfové států a vlád nevyužili. Cituji, ano, to se jim zatím nepodařilo, jenom proto, že občané těchto zemí a i drtivá většina Čechů a Moravanů dali svým vůdcům jasně najevo, že odmítají, abychom jejich demokratičnost známkovali postavy jako Franz Timmermans, myslí si politolog a ekonom. Robejšek tak ukazuje na to, že jsme se zatím tedy neprodali, ale jen když my všichni neustoupíme snaze, která je vlastním všem politikům, nakonec se nějak dohodnout v uvozovkách, tak máme šance uchránit náš způsob života a pozitivní perspektivu naší země i pro budoucí generace, dodává. Závěrem si pak ještě neodpustil dvě poznámky. První z nich se týkala toho, že nechce ani pomyslet na to, jak by se při rozpočtových jednáních chovala česká vláda za premiéra Sobotky, anebo vláda složená z dnešních opozičních stran. Docela zábavné mi přijde, cituji, připomenout zlověstné vize politiků a většiny expertů, že Brexitem bude trpět hlavně Velká Británie. Zatím je to naopak, jak to předpovídala hrstka střízlivých analytiků. Vystoupením Anglie z Evropské unie se směr evropského procesu definitivně obrátil. Od sjednocování k rozpadu stálo v druhé z nich. Takže to je celá teda část zprávy, ale myslím to nejdůležitější. Vladimíre, prosím. Pan Robejšek má pravdu v jedné věci. A to, že odchodem z Velké Británie z Evropské unie nastal větší problém pro Evropskou unii než pro Velkou Británii. Zatímco jsem se nikdy nedočetl, že by tam anglické nebo britské obchody zely prázdnotou, že by továrny nemohly dělat a propouštěli lidi, že by tam zkrátka vzniklo ono Somálsko, jak tady jeden takový taky rádoby politolik prorokoval, tak Evropské unii se už teď okamžitě měsíc nebo první měsíc po odchodu Velké Británie začíná projevovat citelný nedostatek peněz. Musíme si uvědomit, že za A. Británie byla druhá po Německu nejvíce platící zemí do evropského rozpočtu. A za B. že průmysl a ekonomika z Velké Británie
nebyla životně zaměřená na Evropskou unii, nýbrž, a to rozvíjí teď v současné době na plný pecky se Spojenými státy. Takže Evropská unie nemá jiný nástroj, protože nemůže Maďarsku, Polsku nebo i nám vyhlásit válku, než používat sankce, peníze, pokuty a snižovat nějaké dotace. Já jsem dneska čet takový úsměvný článek o tom, jak jsme vydělali na našem členství v Evropské unii. A já si vždycky přitom vzpomenu na slova, která pronesl Andrej Babiš Merklové v Německu, v Berlíně, a potom to citovali naše noviny nebo mainstream, že Česká republika dává do Evropy málo peněz. A on tam propočítal, že tam odchází z České republiky ročně 800 miliard korun. A on řekl potom až bilion. Takže je to na dividendách, na poplatcích. Tak je to vidět u nás na je všem, to vidět. Že ty peníze odtud jsou odsávány. Tak, přesně tak. Jinak bychom, kdyby nebyly takhle odsávány, tak bychom nemuseli mít problém mít důchod 20 tisíc korun každý a naši dělníci, kteří dělají třeba v německých firmách, by mohli mít plat obdobný, jaký mají na stejných pozicích plat Němci. A to všechno, tohleto, teďka ta Evropská unie bude muset řešit. A ona místo toho hodlá přijmout, aby měla další souhlasné hlasy v Evropském parlamentu, další dvě naprosto nesmyslné země, Albánii a Kosovo. Více Evropy. Jo? Více Evropanů. To znamená, že tam tyhle ty státy jsou tak chudý, že tam nebudou nic přispívat. Ale hlavně jsou to muslimské státy. A já tam vidím nebezpečí, Soňo. Protože jestliže bude Albánie a Kosovo přijato do Evropské unie a bude urychleně přijato do šengenského prostoru, pak všichni imigranti podle nové směrnice o přerozdělování migrantů budou utíkat do těchto muslimských zemí, kde je budou otvírat se s otevřenou náručí, a jako členové šengenského prostoru tito migranti už budou jako Evropani moc chodit i k nám do České republice a nebudou považováni za ilegální. To je to nebezpečí a druhý fakt s tím. Nicméně už teď se Evropská unie nebo Evropská komise zabývá zvýšením povinných poplatků členských států do kasy Evropské unie, aby se vyrovnal výpadek po odchodu Velké Británie. No, já všem těm dobrákům, který říkají, jak se máme teda dobře, protože proč bychom se měli mít líp, že? Tak já musím říct, že mi připomínají tím, jak se poplácávají a o tom, jak na tom vyděláváme, že mi připomínají ty pohunky, kteří plácali nebo tleskali Hitlerovi a říkali svým spoluobčanům, jak se budeme mít úžasně v třetí tisícileté říši německé. Taky byli spokojení, takže to je úplně to je obdobné. A nejspokojenější bylo těch 360 tisíc lidí, kteří přišli o život. No tak to oni prostě jako to nechtějí vidět. Ale další, je jedna jenom poznámka. Jeden můj známý z Německa se strašlivě divil, jak my u nás můžeme vyžít za peníze, které dostává. Že v Německu by za to nežili. Fakt je ten, že díky totalitě v socialismu a podfinancování a chudobě českých lidí jsou Češi, Moravané a Slezané ve větší míře velmi ukáznění, jsou nenároční a vystačí s málem. No, samozřejmě také my jim finančně velice intenzivně pomáháme díky rozhodnutí našich minulých politiků, kteří dávali firmám západním a koncernům pobídky, aby se tady postavili supermarkety anebo některé haly, kde se vyrábějí výrobky, nějaké ty montovny. A díky tomu, že přidaná hodnota
jde do Německa, že daně si platí tady ty firmy, které tady zainvestovaly a zaměstnávají tady lidi, že si platí daně v Německu, tak z republiky odchází jenom touto cestou 580 miliard ročně. Takže jako o, díky vám, to jste nám skutečně pomohli, to jste skutečně ekonomové a úžasní politici, kteří by potřebovali podle mě jít do dolů, někam do uranových. Podíváme se na další zprávu, protože jsi zmiňoval Anglii, takže bude se týkat Anglie a bude se týkat Assangeho. Tam v sobotu byly demonstrace právě pro to, aby nebyl vydán Assange do Ameriky. Zúčastnili se této demonstrace i veřejně známé osoby jako návrhářka Vivienne Westwoodová a také člen skupiny Pink Floyd. Takže to jsou lidi, kteří se zvedli zadky a šli dělat něco pro to, aby bránili svobodu slova. Německá média informovala o tom, jaké podmínky by na Assange v případě vydání do USA čekaly. V případě vydání do USA hrozí Julianu Assangeovi samotka, uvádí německá Tagesschau. Vyplývá to z utajeného dokumentu, do kterého ovšem nahlédli německá WDR. V pondělí začne v Londýně proces o vydání zakladatele WikiLeaks Juliana Assangeho do USA. Německým médiím se podařilo dostat se k dokumentu, v němž je uvedeno, jak budou USA s Assangem zacházet. Assange se momentálně nachází v jednom z londýnských vězení s nejpřísnější ochranou. USA mu pak hrozí aplikace nejvyšších bezpečnostních podmínek. V takovém případě by byl Assange striktně oddělen od vnějšího světa a i jeho komunikace s právníky by byla v uvozovkách ohlídána. Může prý jít o to, že se americké tajné služby budou obávat o to, že by Assange mohl z vazby zveřejnit informace, které by ohrozily bezpečnost USA. Opatření tohoto typu jsou v USA velmi sporná. Odborníci na lidskoprávní problematiku tvrdí, že tímto způsobem se zasahuje do spravedlivého soudního procesu. Před procesem se ozval také Edward Snowden. V rozhovoru pro německá média z Moskvy vyzval soudce v Británii, aby zamítli vydání Assangeho do USA. Řízení proti Assangeovi je precedent, který nebude kriminalizovat jen jeho, ale má celkově za úkol kriminalizovat nezávislou a kritickou žurnalistiku. Bývalý pracovník americké tajné služby Edward Snowden je jeden z nejdůležitějších whistleblowerů poválečné éry. Sám se nachází v ruském exilu. Snowden tvrdí, že proti Assangeovi toho má americká vláda v ruce mnohem méně než proti mně. Já jsem data obstarával a měl jsem smlouvu s vládou, ale Assange sám neobstaral nic. Jediný dokument jen je přijal a přesto dostává menší podporu než já. Možná Assange není všem sympatický, ale musíme hájit svobodu žurnalistiky právě tehdy, když je to nepohodlné a když se nám to nelíbí. Pohodlná žurnalistika naši ochranu nepotřebuje, říká Snowden. Tak to byl časopis Ono argument. To je pan Assange, Julian Assange, to má těžký. My jsme tady před chvíličkou hovořili o tom, že Velká Británie se stále více a více obchodně orientuje na Spojené státy a bez Spojených států by to bylo opravdu těžké, bez Evropské unie a nevydat jednoho z nejvíc chtěných lidí na světě, Juliana Assange Spojeným státům, by se při známé výbušnosti Donalda Trumpa mohlo Angličanům vymstít. Každopádně Julian Assange je muž odsouzený k smrti, protože ten už se na svobodu nikdy a nikdy nedostane. A navíc on se tady bránil vydání do Spojených států proto, že tam se je běžné, že se tam dějí záhadné sebevraždy, viz Epstein, milionář Epstein, známý to prznič mladých holčiček a dětí, který se ve vypolstrované 24 hodin lídané celé mohl oběsit. Jo? Takže nic není nemožné. Takže já osobně se domnívám, že Anglie
Assange do Spojených států vydá. Tak a teď se vrátíme k nám a podíváme se na příspěvek Jaroslava Bašty, který se týká přejmenování náměstí Pod Kaštany, které může mít hrozivý dopad pro Čechy. Bašta varuje před pomstou radikálních islamistů. Český diplomat Jaroslav Bašta ve svém komentáři pro první zprávy uvažuje nad konspiračními teoriemi, které se točí kolem zavraždění Borise Němcova. Uvažuje rovněž i nad možnými důsledky přejmenování náměstí před ruskou ambasádou po ruském politikovi. Tvrdí, že nezodpovědné kroky pražského magistrátu mohou být vnímány jako urážka islámu. Ačkoliv již uplynulo skoro 5 let od doby, kdy byl zavražděn ruský fyzik a politik Boris Němcov a následně byli odsouzeni pachatelé tohoto trestného činu, stále kolují zvěsti o údajné odpovědnosti prezidenta Ruské federace Vladimíra Putina, i když žádné důkazy nasvědčující tomu neexistují. Rozhodnutí o přejmenování náměstí Pod Kaštany, kde právě sídlí ruská ambasáda po zavražděném Němcovovi, označuje Bašta za další projev pubertální zahraniční politiky ze strany vedení hlavního města Prahy, které může způsobit vážné důsledky v budoucnu. Svůj názor Bašta odůvodňuje tím, že zavražděný politik měl napjaté vztahy s kavkazskou islámskou komunitou. Jedná se totiž o jeho tehdejší kritiku teroristického útoku na redakci časopisu Charlie Hebdo, která následně byla uvedena jako hlavní motiv vraždy ze strany pachatelů. Kritika ze strany Němcova byla dokonce pachateli vnímána jako urážka islámu. Bašta uvádí, že výběr místa vraždy, stejně jako samotný způsob operace, zcela odpovídá stylu kavkazských skupin působících v Rusku. Přestože objednavatel vraždy ruského opozičního politika dosud zůstává neznám, hlavním podezřelým je další představitel Severního Kavkazu, Čečenec Adam Osmajev. Tuto verzi neodmítá ani Jaroslav Bašta, který zmiňuje, že nevysoká kvalita provedené operace zcela odpovídá stylu práce dotyčného. Český diplomat a bývalý ministr proto dospívá k závěru, že iniciativa primátora Hřiba, podpořená jeho kolegy z vedení hlavního města, může pro někoho následně vypadat jako podpora politika, který si dovolil urážku vůči islámu a byl následně zavražděn radikály. Podle Bašty se tohle politické trolení vůči Rusku ze strany pražského pirátského magistrátu může obrátit proti České republice, i když o takových důsledcích své politiky primátor Hřib asi vůbec neuvažoval. Taky čím. Jako vždy, když si na myšlení amatéři začnou hrát na hybatele dějin, dosáhnou opaku svého snažení. Nenaštvou Rusy, ale kavkazské a další radikální islamisty, varoval Bašta. Český diplomat je přesvědčen, že proto, aby se vyhnuli nepříznivým důsledkům, je třeba počítat se závěrem vyšetřování, stejně jako mít na zřeteli přiznání a motivy samotných pachatelů vraždy ruského politika. Tolik příspěvek Jaroslava Bašty. Ano, oni, ti kavkazští muslimové, tak oni jsou, většinou jsou to Čečenci, tak oni jsou velice radikální. To jsme viděli i proto tam Vladimír Putin musel jít s tou armádou v tom válečném konfliktu s Čečnou, protože jinak by se rozlejzali, on to moc dobře věděl. A tady tím pan primátor Hřib Satan, a nebo by se mohlo říct atomový Hřib, tak tady vůbec neví, že dráždí hada bosou nohou. Protože tito lidé, jestliže si myslí a jsou přesvědčeni, že jim Alláh dal vnuknutí, že Boris Němcov se vysmíval a kritizoval děti proroka, muslimy, tak by se to přenášelo na vše, co je s ním spojené. To znamená, pokud by tam bylo náměstí Borise Němcova, tak za prvé to je výsměch ruskému velvyslanectví a za druhý je to v podstatě rozbuška, která by mohla přivést tyto muslimské radikály do Prahy. A na druhou stranu podívejme se, jak piráti
připravují Prahu o peníze. Naštvali si Čínu. To se projeví. Projeví se to na veškerých investicích, že do Prahy nepůjdou. Kdo na má turistickém Slávii? Ale třeba kdo vlastní Slávii? Číňani. Oni odejdou a Slávie spadne ke dnu. Že jo? Nebude mít peníze. Čínský turisti. Další věc. Čínské zboží. Teď můžeme, podívejte se, když jdete někam do nějakéhokoliv obchodu a podívejte se na visečky, odkud to zboží je, je to většinou z Číny. Buď z Tajvanu nebo z Číny, ale Tajvan patří správně pod Čínu. Takže tyhle ty lidi okolo toho hřiba, místo toho, aby se snažili, a pan primátor, aby Praha byla schopná vůbec pro život, aby se tam dalo vůbec žít, tak místo toho si hraje na ministra zahraničí, škodí a jenom to vypovídá o tom, jak je to nekompetentní člověk. Ale to není jenom pan Hřib. To jsou všichni piráti, prosím. Tak, protože pirátská europoslankyně, to je ta, co si tam dělala tu kokainovou čáru, takovou, jak tam zpívala, tak ta hlasovala pro velké sankce pro země Vyšehradské čtyřky, když nebudou chtít uznat nový systém přerozdělování migrantů. To byla pirátka. Tak já bych ještě se vrátila k té Čečně, kde v současné době je Ramzan Kadyrov, který naštěstí je v přátelském vztahu s Ruskem a který si to tam ukočíruje. A možná ještě taková malá poznámka, když vidíte, jak dopadne člověk, který si utahuje z islámu. Já doporučuji hercům z divadla Na provázku, aby si udělali také takovou legraci, jako si udělali v Charlie Hebdo v nějaké své hře, aby ucítili, jaké to je, když se dotknou věřících, tentokrát z té druhé strany, aby si to vyzkoušeli. Moc bych jim to doporučovala. Ale zatímco Charlie Hebdo si udělali legraci v karikatuře proroka Mohameda, tak to, co udělala to divadlo brněnské, no tak to bylo něco nepředstavitelného nejenom pro věřícího křesťana, ale bylo to něco nepředstavitelného pro každého slušného člověka. Kdyby si tohle bývali udělali srandu na místo Ježíše, tam znásilňoval křesťanku Mohamed, no tak to by, tak to by už, nevadilo. Tak už... To by asi nevadilo. No, jo? Ale ono by se dalo vymyslet něco jiného, jenom trošku jako se nad tím trošku zabádat. Je to svinstvo, co tam udělali. A vůbec se nedivím kardinálu Dukovi, že se s tím nechce smířit. Protože to bylo něco odporného. Tak. Aspoň to vypovídá o tom, o úrovni myšlení těch lidí na tom brněnském magistrátu, který ještě na to poskytli z našich, teda brněnských daní, peníze. Já totiž pořád vidím, že tam je napojení na nějaký neziskový sektor a na peníze, které tady těm prodejným lidem tečou, mají snadný život a to se potom, když nepracují pořádně, tak se jim to taky projeví na mozku. Kdo za tím vším stojí, víme, je to George Sereš. Podíváme se tedy na příspěvek právě o něm. U nás dnes probíhá faktická studená občanská válka. Fiala promluvil o dlouhých pařátech George Sereše v Česku. Tak. Ano, Radim Fiala, já bych to za chvíličku řekla. No to je lepší říct ze začátku, aby si lidi nemyslí, že to byl náhodou ten koktavej, ten Fiala z ODS. Možná přijde i kouzelník Vladimíra, víš? Na své stránce na Twitteru bývalý starosta města New York, Rudolf Giuliani, obvinil George Sereše ze zneužívání amerických ambasád ve východní Evropě k obhajově vlastních zájmů a útoků na své protivníky. Radim Fiala následně sdělil, že Sereš má rozsáhlou lobistickou síť i v Česku, která má obrovský vliv na média a vnitřní politické procesy. Před několika dny Rudolf Giuliani, bývalý starosta města New York v letech 1994 až 2001, zveřejnil tweet, v němž se ostře pustil do amerického multimiliardáře George Sereše. Podle jeho slov americký finančník a filantrop záměrně zneužívá americké ambasády ve státech východní Evropy k tomu,
aby prosazoval zájmy svých organizací a útočil na své protivníky. Séreš je nepřítelem republikánské strany číslo 1. On je jako anarchista, financuje totiž prokurátory, kteří propouštějí zločince. Navíc zneužívá naše ambasády ve východní Evropě k ochraně svých organizací a k útokům na své protivníky, napsal Giuliani na Twitteru. Slova bývalého starosty města New York našla podporu u českého poslance a místopředsedy SPD Radima Fialy. Český politik je přesvědčen, že v případě Serešova angažmá v Česku se jedná o značný vliv jeho organizací na politické a veřejné procesy v republice. V USA i u nás dnes probíhá faktická studená občanská válka, kdy Serešova síť stojí jasně na straně globalistů. V České republice Sereš a jeho politické neziskovky fakticky ovládají veřejnoprávní média, mají obrovský vliv na státní správu a politické strany, uvedl Fiala ve svém příspěvku na Facebooku. Rudy Giuliani, ne, tak to už... Pardon. Dále místopředseda SPD uvádí základní cíle činnosti organizací, jež jsou spojené s americkým finančníkem. Podle něj se jedná především o prosazování zájmu migrantů a podporu migrace a multikulturalismu. Dalšími podstatnými cíly jsou podpora genderismu a aktiv spojených s tématem klimatických změn. Hlavním terčem je však podle Fialy český stát a demokracie, stejně jako český národ. Jde totiž o likvidaci národní identity a následující odstranění hranic. Vyjádření Rudolfa Giulianiho a komentář Radima Fialy vyvolali živou diskuzi uživatelů. Pod příspěvkem českého politika se následně objevily komentáře, v níž uživatelé vyzvali k přijetí určitých opatření proti organizacím spojeným se Serešem. A český občan stále nechápe, cituji, souvislosti, je to tak, vampirismu, globalismu, usekat jim pařáty, jak v Rusku, Maďarsku, podělil se o svůj názor uživatel Paul Rebel. Další uživatel s přizdívkou Walker Steve popsal postup, kterým by se podle něj mělo Česko řídit v následujících letech. Scénář je jasný, ve volbách dosáhnout pro SPD volební většiny, zakázat Serešovi neziskovky a zkonfiskovat jim majetek, uvedl na začátku svého komentáře dotyčný uživatel. Dále zdůrazňuje nutnost vyhlášení referenda o výstupu z Evropské unie a následné zpřísnění legislativy vůči islámu a imigrantům. Podle něj je také třeba se domáhat vyplácení válečných reparací ze strany Německa. Tolik celá zpráva, Vladimíre. Mě vždycky fascinují. Samozřejmě ne, že bych s tím nesouhlasil, co si teďka četla zprávu toho člověka, ale... To bylo ze Sputniku. Já vím, ale myslím ten komentář, jak si teďka četla. Ano, to byly komentující pod článkem. No, tak jenom perličky takový, co lidé jak reagují. Ano, znova říkám, že naprosto chápu toho člověka, co to tam psal. Ale měl tam taky napsat, jak. Jak se to dá provést. Protože v současném, on tam přál, že by měla mít volební většinu SPD. Volby jsou za 2 roky. No vlastně za dva roky, na podzim 2021. Do té doby tenhle ten Petříček, Hamáček, Maláčová a vůbec Toman a všechny tyhle ty, tahle ta skvadra socanská, tak můžou napáchat tolik nezvratných škod, že potom se to nebude moci už dát do pořádku. Ale jediná cesta je skutečně tak, aby zvítězili ve volbách strany, které chtějí vypadnout nejen z Evropské unie, ale i z NATO. Dobře, takže se podíváme ještě na další zprávu, která je také z českého ranku. Bublina mimo realitu a hlídací psy. Vyoral promluvil o kriticích Xavera a odhalil důvody hysterie. Jak víme, tak Xaver bude kandidovat v užším výběru. V březnu bude vybrána rada 6 členů. Nová rada RRTV, tedy doplněná o 6 členů. Tak uvidíme, jak z těch 18, jak kdo dopadne. Komentátor a bloger Tomáš Vyoral ve svém článku na portálu iPrima popřemýšlel o Luboši Xaverovi Veselém a kritice, které novinář již delší dobu čelí. Podle něj jde o to, že Veselý se rozhodl kandidovat do rady ČT a navíc na rozdíl od jeho pomlouvačů nepatří do
Zapouzdřené bubliny. Vyoral na úvod připomněl všechny nedávné útoky na Xavera od redaktorky Newsroomu ČT24 až po čerstvý příspěvek Petra Honzejky z Hospodářských novin. Cituji, všechno tak trochu začalo výjezdem redaktorky z Newsroomu ČT24 pana Rosího, která Xavera konfrontovala s kritickými zjištěními na serveru Hlídací pes, což je projekt takzvaného Ústavu nezávislé ředitele Ondřeje Neumana, sídlící de facto, a teď bych vzpomněla film, Na samotě u lesa, píše Vyoral. Definitivním červeným hadrem pak bylo oznámení Xaverovy kandidatury do ČT, do rady ČT, následovala anticena Zlatý citron od Českého filmového a televizního svazu FITES, kterou si Xaver Veselý v přímém přenosu ČT zřejmě k překvapení všech přítomných odvážně přišel do evidentně nepřátelského prostředí převzít. Vyoral si také vzpomněl na slova moderátorky ČT Nory Fridrichové, která Xavera kdysi označila za držák na mikrofon. Ano, ta paní, která se coby veřejnoprávní novinářka fotí s odznáčky politických neziskovek, proklamuje na demonstracích nebo si na sociálních sítích s arogancí sobě vlastní nevkusně utahuje z většinové české populace, píše Vyoral o Fridrichové. V řadě kritiků také nedávno vynikl novinář Petr Honzejk. Milí přátelé, mohli byste prosím tomuto člověku přestat říkat Xaver a posilovat tak jeho značku? Je to prostě pan Veselý, no ne, okomentoval Honzejk příspěvek své kolegyně Fridrichové na Twitteru. Podle Vyorala je kritika Xavera způsobena tím, že ona nepatří do ideově zapouzdřené a nezřídka mimo realitu zakonzervované bubliny samozvaných vyvolených v uvozovkách hlídacích psů u nás a také není mistrem skoku do řeči jako oni vyvolení. Troufám si navíc tvrdit, že Xaver jako moderátor přistupuje tímto způsobem, kterým často z lidí dostane více než agresivní konfrontací, když ne ke všem, tak k drtivé většině hostů, což se rozhodně nedá říct o řadě veřejnoprávních nebo bakalových redaktorů a moderátorů, kteří jedním mále mažou med kolem pusy, obecně Demokratický blok, zástupci politických neziskových organizací jako Člověk v tísně nebo Milion chvilek pro demokracii, liberálně progresivní, smýšlející hosté a politici, zatímco u druhých je cílem diskreditace a nezřídka až lynč. Obecně se to týká ANO, KSČM, SPD, Trikolora, konzervativně smýšlející hosté a politici, uvedl Vyoral. Takže Vladimíre, co ty říkáš kauza Luboš Xaver Veselý, už jsme tady o tom mluvili několikrát, ležím v žaludku, co myslíš si ty? Za prvé, musíme si uvědomit, že je zaměstnán Českého rozhlasu. A za druhé, kromě té kauzy s tím neviditelným hlídacím psem, jak na to přišel, tak se zatím nějak vlastenecky neprojevoval. No. Ale postavil se mainstreamu. Tak postavil se dobře mainstreamu. Já jenom říkám, že já nemám na pana Veselého vyhraněný názor. Já mu prostě moc nevěřím. Já bych řekla, že je to dobrý redaktor, novinář, který jde do důsledků, vyhrabal tam takové věci, které by třeba jiní novináři, které by nenalezli. Bylo to docela vtipné a je skutečně odvážný člověk, který má kuráž a dojde si i pro anticenu klobouk dolů před ním. O tom, zda bude vlastenec nebo zda je vlastenec, to se buď to přesvědčíme, pokud bude v radě, a nebo také nepřesvědčíme, když se tam nedostane. Nicméně je to světlý, je to světlo mezi redaktory, protože dělá v Českém rozhlase nebo dělal, tak určitě teda, když máme srovnání právě třeba s Českou televizí, tak je to skutečně velice kvalitní redaktor a hlavně je normální, zatímco ty feny, které štěkají na své hosty, pakliže nejsou to právě lidé z neziskovek nebo sektoru, který je jim nakloněn a oni jemu, tak pak se chovají příšerně. A v tom, já bych řekla, že tady Xaver Veselý prostě takovéhle rozdíly nedělá. Ten si popovídá s každým a myslím, že dokáže na rozdíl od těch ostatních své hosty vytěžit.
Jak to bude pokračovat, uvidíme. Vážení a milí posluchači, to byla poslední zpráva. Ještě dám slovo Vladimírovi, jestli k tomu chce něco říct. Děkuju, chci. Podle plodů poznáte je. My jsme zatím žádné plody velké od něj neviděli. Počkáme si, jak se vyvrví. Pan Xaver Veselý. Dobře, takže uvidíme. No a od nás je to všechno. A končíme také z toho důvodu, protože, vážení a milí posluchači, vy se mě jen tak lehce nezbavíte. Po ukončení komentovaných zpráv na vás čekají ještě další relace. Za prvé nekorektní fejeton od Ivana, který i na vás čeká a bude určitě zajímavý, otavím samozřejmě. A pak se dočkáte toho, že se k vám navrátím, protože jsme dneska neprobírali příliš témat ve zprávách ze zahraničí, tak ještě se dočkáte zpráv od Terezy Spencerové, ale ty budou úplně na konci a předtím jsem načetla článek od Petra Žantovského, protože tam uvádí velice důležitá fakta o financování určitých neziskovek. Myslím, že to je tak důležité, že doporučuji, abyste si to vyposlechli. A to je ode mě už dneska opravdu všechno. Mějte se moc fajn a dávejte si pozor, ať na vás nic nespadne, venku to fouká. Jsme rádi, že jsme mohli dokončit dnešní.